Nakladatelství The Book vydává už čtvrtým rokem řadu erotické literatury. Jsou to malé knížečky v stejné grafické úpravě, pikantní dílka, která vycházela buď jako soukromé tisky nebo jako bibliofilské tisky jenom pro pár zasvěcených čtenářů, nebo v češtině nevycházela vůbec. Už má tato ediční řada asi k dvě desítky titulů. Podařilo se vydat také v rámci vydávání erotické literatury rozsáhlý román v rozpravách, který se jmenuje Životy záletných dam. Autorem knihy je Pierre de Bourdieu, který v literárním světě je nazýván a znám jako Brantôme. Brantôme se narodil v polovině 16. století v šlechtické rodině ve Francii. Žil bohatým, pestrým životem, hodně cestoval, žil u francouzského dvora. Kromě jiných knih vydal i tento román v rozpravách Životy záletných dam. Já bych jenom z obsahu citovala, o čem ty rozpravy byly. Například o dámách, které se odávají lásce a dělají ze svých manželů paroháče, nebo o tom, co v lásce nejvíce uspokojuje, zda dotek, pohled nebo slovo, o kráse pěkné nožky a o tom, jakou má moc, nebo o lásce starších dam a o tom, jak některé z nich milují stejně jako mladice, a tak dále a tak dále. Jsou to příhody z autorova života, příhody jeho přátel, příhody od francouzského dvora, kde pobýval, a jsou to historky plné sexu, erotiky, pikantní historky. Brantôme se nevyhýbá ani tématům lesbické lásky, homosexuální lásky, v té době velice skandální lásky mezi lidmi různého sociálního postavení. Podle některých zdrojů je Brantôme prvním autorem, který použil slovo lesbička a lesbická láska. Tím je docela zajímavý. A já bych ještě přečetla malou ukázku, aby byl sloh jeho znát. O jiné krásné a počestné dámě jsem slyšel, že by měla chlupy tak dlouhé, že si do nich zaplétala hedvábné stužky nebo šňůrky v karmínové nebo jiné barvě, a tak si je nakadeřovala jako kudrny na paruce, aby si je poté připevňovala ke stehnům, a v takovém stavu je občas předváděla manželovi a svému milenci. Knihu vydává nakladatelství The Book v překladu Ladislava Matějky.